Dobrý den, vítám vás u dnešního webináře k produktu CatCon plus RC. Dnes jsem si připravil několik různých témat. Tady je vidíte napsány. No, jedná se o témata, kde jsem zjistil při rozhovorech s uživateli CatConu, že tam není vše zcela jasné a že by možná stálo za to to vlastně objasnit pro všechny. Takže první takové téma je, jak vložit pruty do nějakého šikmého úseku desky nebo obloukového úseku desky. Já jsem si připravil tady už nějaký výkres, kde vidíme tedy půdorys desky, jeden řez. A nejprve klasickým způsobem si tam vložíme nějaký prut, takže já si tady vyberu, dejme tomu, nějaký takovýto ohyb a tak dále. Na tom teďka nezáleží, to myslím si, že všichni znáte, kdo pracujete s CatConem. Tak a nyní vlastně jsem zadefinoval ten tvar, a ono se mě to ptá na referenční bod vložení prutu. V tuhle chvíli já nejprve ukážu vložení toho prutu sem tady na tu rovnou část té desky. Takže protože vlastně ten řez vlastně přesně odpovídá hraně té desky, tak tady nezáleží na tom, kde budu zadávat ten referenční bod vložení prutu. Na tom by záleželo, pokud já bych to zadával, dejme tomu právě do toho šikmého úseku tady na druhé straně. Jo, takže tady já můžu kliknout kdekoliv, kliknul jsem někam sem, no a následně v druhém kroku je vždycky to kladení v té rovině. Tadyhle se jedná o, tam nechám takto, zadám nějakou rozteč a všimněte si ta šipka, která se tady objevovala a v podstatě mi pomáhá s orientací, se umisťuje vlastně tak, že odpovídá tomu referenčnímu bodu, který já jsem zadal tady. Jo, takže pokud kladu rovnou řadu přímou, tak je možná někdy dobrý ten referenční bod zadat vlastně kousíček mimo to bednění, aby nám ta šipka tady vlastně nepřekrývala ty hrany. Jo, takže já potom zadám vlastně odkud kam chci vložit tu řadu. Tak, takže to máme klasické vložení. No a nyní se pojďme podívat, jak to vložíme to samé na tu druhou stranu. Tady, protože položka už je definována, tak můžeme použít příkaz kladení prutů. Vložíme tento řez a tento řez vlastně neodpovídá, řekněme, ten rozměr teďka, který jak ho vidíme, neodpovídá přesně tak, jak je tady naznačená ta rovina toho řezu. Jo, to vlastně nemusí být a přesto vlastně to nevadí nějak. Tak, takže my si vybereme tu položku, to byla položka poslední, položka číslo 8. No a v tuto chvíli vlastně si to otočíme a zadáme si ten referenční bod. Tady si zaškrtneme, že to chceme na bednění, takže kliknu sem, vložím. Úhel natočení je 0. Tak, dám Enter následně pro kladení. Tady bych měl ještě možnost nějakou vlastně posunout ten prut nebo něco takového. A následně tedy pokračuje to další zadání vlastně na tom druhém řezu. Tak, no a tady už si přepnu na volbu řada po oblouku po křivce. A tady, co je možná důležitý, je za prvý nastavit si orientaci těch prutů. To znamená, teď mám kolmo na oblouk na křivku, ale já to chci vlastně v tom směru. Jo, to znamená 180 stupňů. No, takže to je, pak je tady ta rozteč. No a teď vlastně můžu zadat, vlastně, kde chci umístit ten první prut. A následně zadám druhý
druhý bod té řady nebo té křivky. No a v tomto korekčním dialogu si dám akorát pozor, za prvé, jak chci měřit tu vzdálenost mezi pruty. V tuhle chvíli je to vlastně jakoby na té křivce. A když já to chci kolmo, tak to tady přepnu. No a ještě si upravím, že chci zachovat vlastně tu roztéč, to znamená, upraví se trošku ten odskok. Jo, takže tímto způsobem se vklade a všimněte si, že tady vlastně vůbec to nemusí odpovídat, vlastně tady se zobrazují přesně ty pruty, tak jak je ta řezná rovina. Takže to máme kladení v té šikmé části. Pojďme se podívat teďka na kladení do nějakého oblouku. Tady máme, řekněme, nějakou kruhovou desku. Takže budeme postupovat analogicky. Tady já už mám, myslím, tu položku vloženou. Takže tady je to položka číslo 1. Tak vložím stejným způsobem, jako jsme to dělali předtím. A budu vkládat sem. Takže řada plutů po oblouku. Zde je důležité zase přepnout si tu orientaci, to znamená, já budu chtít ty pruty kolmo na ten oblouk, to si přepnu zde. No a potom ještě, jak chci měřit tu vzdálenost, to znamená, v tuhle chvíli je tam jako střední vzdálenost, ale protože je to po oblouku, tak jedna část toho, vlastně ty pruty nebudou rovnoběžné, takže tady si vlastně zadám tu maximální vzdálenost, to znamená, jakoby při tom vnějším okraji té desky. Tak a tady už jsem naznačil třeba, jak budu zadávat ty body. To znamená, že já zadám počáteční bod, jinak vlastně mohl bych dát Enter a vybrat nějakou dopředu nakreslenou křivku taky. No, ale to třeba teďka nemusíme dělat. Takže zadal jsem první bod, následně zadám klíčové slovo O jako oblouk, zadám D jako druhý bod a chytnu se zde vlastně kvadrantu té kružnice. Třetí bod zadám zde a následně uzavřu ten kruh volbou uzavřít. No a zde už jsou vlastně ty věci, které už znáte. Takže to je kladení do nějakého obloukového úseku té desky. A nyní vlastně v té poznámce, jak jste to tady viděli, tady mám poznámku pozor na velké souřadnice. Co se tím myslím? Tak tady, když zazoomuju maximálně, tak tady vidíte, vlastně ještě o kus dál, je to, já nevím, zhruba kilometr od těch počátečních souřadnic, tak je tady také deska, úplně vlastně stejná, jako byla tam předtím. No a já teďka provedu to samý s tím kladením. Takže vkládám ten prut úplně stejně. Tak ty hodnoty už jsou vlastně připravené, takže stačí zadat jenom ty body. Tak a dám uzavřít. No a vidíte, že ty pruty vlastně se de facto nevložily. Tady se vložily nějaký tři pruty a vůbec se to nevložilo. Vlastně je tady, když ta konstrukce je právě daleko od těch souřadnic, tak tam vznikají zaokrouhovací chyby a může se stát, že nebude všechno fungovat tak vlastně korektně, jak by mělo. Takže na to jako upozorňuji, ohlídejte si, pokud přebíráte nějaké podklady, aby to bylo pokud možno blíže těm souřadnicím. Blíže počátku vlastně nule souřadnicového systému. Takže to je vlastně k tomu tématu, jak vložit pruty do obloukového úseku. Teďka jako druhé téma mám tady oříznout pruty. A co je uvolnění úseku? Tak, pojďme se vrátit zase zpátky tady k té naší konstrukci. Takže mám tady připraveny nějaké pruty, pokud byste chtěli vidět, jak vlastně vypadají, tak když udělám rozkreslení, tak
Jo, v tomhle případě se jedná o rovný proud. Dobře. Tak. Takže když si protáhnou ty pruty, tak v celku, vlastně když je to rovný, tak já můžu použít klasicky třeba i poměrně rychle protáhnout, kde to vlastně vezmu takto a třeba o tisíc to protáhnu. Takže to asi znáte, ale když to chci oříznout tady vlastně podle této hrany, tak se na to pojďme podívat. Tady tedy všimněte si teda za prvé, že ta řada je vlastně odsuť až pocuť. No a já si tady můžu připravit teda nějakou, teďka udělám nějakou čáru jenom. Je tady funkce oříznutí prutů. A já vyberu kdekoliv tu řadu, je jedno, jestli tady nebo tady, na tom nezáleží, a zadám tu hraniční křivku. Takže odsud pocud. Já jsem se možná úplně netrefil, takže tu dám volbu zpět a dám to takhle. Tak samozřejmě bylo by lepší si tam naznačit nějaké krytí, tu křivku si nakreslit, ale teď mi jde jenom, abych to ukázal. Takže dám volbu, tam ukončím. Tady teď se mi objeví takový červený bod, vlastně a já pomocí ano, ne můžu ten bod vlastně přehazovat. Ten bod mi určuje stranu, která bude oříznutá. To znamená, teďka dám ne a skočí mi to sem. Takže já chci oříznout tuto stranu, takže teďka to takhle potvrdím. No a všimněte si, co se stalo. Pokud já jsem nakreslil tu křivku ořezávací takto, tak vlastně to oříznutí se vlastně protáhlo sem, takže vlastně to není úplně to, co já bych vlastně chtěl. Proto je lepší, nebo vlastně de facto se dá říct, že je to nutný, jo, já vlastně tu křivku kreslit tímto způsobem. Já ji teďka tady nakreslím, tak to udělám třeba se ještě nějakou její ekvidistantu. Tak. Jo, takže ta křivka musí být takto. A teďka, když provedu to oříznutí, tak. A je to teďka oříznuto. Takže to je vlastně jedna věc k tomu ořezávání. Pak tady jsem měl uvedeno, co je uvolnění úseku. Takže o co se jedná? V tuto chvíli u tohodle, u těchto prutů, ty pruty byly rovné, ty byly přímé. Ale tady, v této části, tady bych mohl již tak tyto pruty vypnout. Tak a tohle z toho, když se zase podíváme, tady máme nějaký prut, já ho rozkreslím, takže vidíte, tady je vlastně ten prut tento. Tak a já si tady zase třeba skopíruju tu řadu, nebo ji můžu protáhnout, to už záleží. Tak já to udělám teďka takto a protáhnu to sem. Tak zase ty pruty já můžu prodloužit i třeba s tímhle s tím příkazem. Předtím jsme to ukazovali, nebo můžeme to ukázat ještě jednou, tím příkazem protažení. To znamená, já to můžu udělat tímto způsobem. Takto. Nebo to lze protáhnout nebo oříznout tou funkcí, kterou jsme si právě ukazovali. To znamená, pokud já bych to chtěl zaříznout třeba podle této liney, tak zase vyberu a zadám první bod, druhý bod,
Tak a tady už se teďka objevuje ten dialog, kde je vlastně napsáno uvolnění úseků prutu. Takže on se mě vlastně ptá, které ty větve, segmenty toho prutu já chci vlastně ořezávat nebo prodlužovat. V tuhle chvíli já chci tady prodlužovat, manipulovat pouze s tímhle, s tím delším úsekem, takže vlastně na něj kliknu. Všimněte si také, že tu možnost uvolnění úseků, takzvaného uvolnění úseku, mám pouze pro ty segmenty, které jsou jakoby v tuhle chvíli vodorovné, jo? Jakoby jsou prostě orientovány kolmo. Kdyby to bylo vlastně nějaký šikmý úsek, tak tam by to nešlo. Takže já chci uvolnit, prodlužovat vlastně tento úsek, v tu chvíli vlastně zkracuju, tak a dám vykreslit. Jo? A teď vlastně uděláme to samé na druhé straně. Já to udělám jenom vlastně šikmo zase. Nebudu tam dávat tu ekvidistantu. Takže první bod, druhý bod. Enter. To je ta strana, kterou já budu chtít upravovat. Ano. No a protože já chci vlastně, aby ta spodní část toho prutu byla neupravená. Vlastně tak tu chci, aby zůstala jak je, tak v tu chvíli vlastně já kliknu pouze tadyhle zase na tu horní část. Kdybych chtěl uvolnit ten další, tak dám další uvolnění a kliknu ještě na tu druhou. Takže dám vykreslit. No a mám to vlastně tímto způsobem můžeme se tady zase dát to rozkreslení a podívat se, tady vidíte, je ten úsek X1. Takže to byly nějaké tipy k tomu ořezávání těch prutů. Takže další bod mám tady, jak vložit distanční kozlík do desky. Ty pruty, vlastně distanční kozlík je de facto 3D prut, takže já si ho tady nadefinuju. A vlastně už v okamžiku, kdy já vybírám ten řez, ve kterém budu definovat tvar toho prutu, tak už jakoby musím vědět, o jaký vlastně řez se jedná, respektive mohl bych to zadávat vlastně v půdorysu, ale tam by byly vlastně trošku jiné podmínky. Ten kozlík je prostorový prut a tady máme od něj vlastně tři varianty vložení a právě každá z nich je určená pro definici tvaru v jiném vlastně řezu. To znamená, tato první varianta je určená, pokud já bych ten kozlík chtěl definovat v půdorysu. Tam můžu zadat, řekněme, dobře ty hodnoty, vlastně, které vidím zhora, ale těžko bych tam mohl nějak odměřit z výkresu výšku toho kozlíku. Proto já obvykle to zadávám v nějakém tom příčném řezu a to by byl právě třeba tento řez, kde vlastně na ten kozlík koukám zepředu. A tento by byl, kdybych na to koukal vlastně, kdybych to definoval v nějakém řezu vlastně při pohledu zprava. Takže já si vyberu tuto variantu. Pak samozřejmě se zadává nějaký parametry, průměr a tak dále. Je tady nějaké to krytí, já to zadám vlastně jako třeba 30 mm. No a pak tady zadávám ty rozměry, to znamená šířku. To je to Ačko, můžu dát třeba 500. No a pak je tady ta vlastně délka těch ramen, na kterých to stojí, to znamená, tam dám třeba 300. Tak a teďka rohové body bednění, chytnu se někde tady, chytnu se třeba, uchopím se nejblíže a tady třeba na kolmici. Tak, tím jsem si odměřil ten tvar a následně pokračuje kladení, tak jak už to znáte, takže někde referenční bod a v půdorysu zadám to umístění. Tyto prostorové pruty nelze klást jako řadu, to znamená, on se vždycky klade pouze jako jednotlivě. Jo? A tady máme vlastně ten referenční bod, no a teďka
můžeme určit někde, prostě můžeme to umístit, kolikrát chceme. Tak tady to vidíme. A tady pak máme ty pruty, já jsem to tam vložil dvakrát. No, takže to je vlastně, jakým způsobem se to vloží. No a teďka, jak je to vlastně s tím počtem. Buď já můžu ty pruty tady fyzicky nakopírovat, kolik jich tam potřebuju. To znamená klasickým třeba příkazem kopie, jo, má být zadaná nějaká vzdálenost. Teďka prostě řekněme 1500 a tak dále, takže takhle bych to třeba mohl kopírovat a udělat z toho pole. A pak samozřejmě by mi ten počet prutů v tabulce vyšel správně, to znamená, pokud bych si tam teďka vložil tabulku a ji vložím takhle do toho, tak je to ta, možná změníme barvičky, aby byly lépe vidět, takže tady dáme nějakou barvu třeba s fialovou, tak a tady dáme, nás bude zajímat, dám tam třeba tu modrou, tak. Takže tohle je položka 18, vidíme počet kusů 6, tak jak jsem to fyzicky nakopíroval. No a k tomu vlastně by se hodila taková poznámka, tedy pokud já bych to tam nechtěl fyzicky vlastně takhle do toho půdorysu kopírovat a předepisovat přesně to umístění, tak mě třeba často stačí jenom vlastně ten kozlík zobrazit takhle v tom řezu. Jo, a pak teda se použije takzvaný přepis počtu kusů. Je to ještě možná takhle zazumu, ať to vidíte. Takže je to položka číslo 18. Tak tady si ji najdu vlastně v tom pravém seznamu a dám pravé tlačítko a tady je přepis počtu kusů. No a zde bych vlastně napsal ten počet pro ten daný prvek. V tuhle chvíli já musím vědět, prostě v jakém prvku to chci, takže to je třeba ta deska a já tam zadám třeba 99. V ostatních prvcích je 0. Tak jo, takže to se mi upravilo, ještě jednou vykazovat, ano. To je v pořádku, podívám se na to ještě jednou, tak. Mám se musím podívat, co to je vlastně za prvek. Je to deska D4. Je to deska D4, takže znova. Tady je nějaká změna, takže tady 99. Tak jo, už to tam máme. Takže to je to, co jsem chtěl říct k tomu přepisu, k tomu kozlíku. No a pojďme na další téma. Jak změnit záhlaví tabulky s údají o projektu? Takže údaje o projektu, kde se zadávají? Za prvé můžu zadávat globálně dopředu. Tady, když bychom šli do nastavení, tak tady je karta údaje o projektu. Jsou tady dvě tlačítka, řekněme si, co vlastně znamenají. Tady názvy parametrů projektu, v podstatě já můžu ovlivnit, které parametry projektu vlastně, jak se mají jmenovat. Jo? To znamená, to, co je tadyhle vlastně šedivě, to je jakoby nějaký konstantní název, ale vlastně každý tam může mít napsáno trošku něco jiného. Můžu tam, já to třeba přepíšu, jako místo obsah tam napíšu prvek. Tak a tadyhle hodnoty parametru projektu,
Vidíte, že ten prvek zrovna tam, kde byl vlastně ten obsah, je šedivý, k tomu si ukážeme ještě dále. Měřítko je šedivý, nemůžu měnit, ale ostatní hodnoty já můžu vyplnit. Takže já tady třeba vyplním jenom ten název té akce, napíšu třeba z webinář. Tak. No a teďka, když bychom dělali nějakou tu tabulku, a já bych teďka použil ten druhý typ té tabulky, protože tam si myslím, že to bude ještě nejčastěji uvedený, takže to je to rozkreslení prutu do tabulky. Tak, tady máme právě také tlačítko údaje o projektu. No a co teda tady máme možnost, takže zaškrtneme, že to tam vlastně chceme dávat a tady si vložíme, že tam budu chtít právě dávat informaci o tom, jaké prvky ta tabulka obsahuje. A tyto prvky vlastně se mi tam vypíšou automaticky. To si ukážeme vlastně ještě za okamžik. No a tady další, třeba na další řádku si tam můžu dát ten název té akce a tam se mi vyplnil ten název webinář, tak jak jsem ho tam zadával. Tak, tadyhle vlastně de facto pod těch názvů parametrů bych se tam dostal zpátky tam, kde jsme byli v tom nastavení. No a tady máme ještě parametry textu, takže já tady zadám třeba barvu a velikost textu. Tak a můžeme se podívat na výsledek. Jo, takže vidíte, že se nám tam automaticky vypsaly ty prvky. To je dobrý, pokud děláte tabulky pro různé prvky, tak ještě jednou se podívám, to je deska D4. Takže kdybych já tuto tabulku chtěl mít pouze pro tuto desku, to na ní poklepu, tady vlastně to odfiltruju. Tak a tadyhle v údajích o projektu si zapnu právě ten obsah. Jo, tak se mi to tam bude automaticky vypisovat, pro jaký vlastně prvek ta tabulka vypisuje ty položky. Tak a poslední bod, který jsem chtěl k té tabulce ukázat, tady a právě myslím si, že se to hodí vlastně právě do těchto tabulek. Vidíte, že mám tady napsané zobrazeny ty ořezové značky pro ten formát A4, tak jak je v těch parametrech té tabulky. To máte tady v tom formátu. A když se vrátíme k těm údajům o projektu, tak tady je možnost, tady jako projekční kancelář a já můžu tam vložit nějaké logo. No já už jsem si tady připravil vlastně DVGčko, je to vlastně nějaký bok. Ještě teda se vrátím zpátky, tam taky můžu zadávat velikost, tak já tam zadám, udělám to trošku větší. Tak a vlastně vložil jsem tam takhle to logo. Takže to bylo vše k těm tabulkám. No a jako poslední bod pro dnešek tady mám vlastně de facto dotaz, jak změnit průměr nebo jiné vlastnosti více položkám najednou. Tak k tomu to lze použít pomocí, k tomu lze použít například průzkumník položek. Takže pojďme se na něj podívat. Tady máme. Za prvé v tuhle chvíli teda těch položek tady není zas až tolik. Vidíme, že jsou teda většinou ty, že jsou to čtrnáctky, desítky. Já si můžu ale filtrovat. Můžu si filtrovat ten obsah, ten seznam, který tady vidíme, podle druhu oceli, podle prvku, v kterém se ta výstuž vyskytuje. To je tady. A podle průměru prutu. To znamená, já chci říct, že tam chci zobrazit pouze pruty. Dám tam třeba dvanáctku. Tak to znamená teďka tady v tom seznamu mám pouze desítky. No a jakým způsobem já můžu změnit ten
průměr, tak nebo nějaké jejich vlastnosti. Můžu je vybrat takhle v tom seznamu, ty pruty, a tady zmáčknu tohle tlačítko vlastnosti. Jak říkám, tady vidíte v tom dialogu, že můžu měnit pouze některé vlastnosti těch prutů. Takže asi nejčastěji by se to použilo třeba, kdybych se spletl v zadání druhu oceli, tak to můžu takhle změnit. Můžu tam měnit ten průměr, případně zaokrouhlení, typ koncové úpravy a případně ještě způsob měření úseků. Vlastně to můžu dělat takhle dodatečně, třeba kdybych to na začátku třeba zadal špatně. Jo, takže já takhle můžu změnit třeba ten průměr na 8 a tímto způsobem přes ten průzkumník položek to můžu změnit. Samozřejmě se to tím pádem změnilo i zde. Takže to bylo k těmhle s těm tématům vše a já vám děkuji za vaši pozornost. No a pokud budete mít nějaké náměty, co se týče těchto webinářů, tak velmi rád je uvítám. Naschledanou.